Co dělá ty vole ten zasraný gecko? Ne! On stream I speak English, but also Czech. Thank you for understanding during the video and enjoy it. Comment, like and subscribe is always welcome. It will help. No, já se budu dívat. Jo, jsou tam, jsou tam, jsou tam, jsou tam, jsou tam, jsou tam. Jsou koukli, aby jim minimo pět. Jdou tam, jdou tam. Jdou tam. No. Nice. Jejda. Dáte? Nevím. Jdou. Hej, jo, hlavně dobře. Běžím. Na sajtu. No, to se tam. Sorry, Jarda. Boha osa. Ono už to nešlo zrušit. Máme spajku. Tam stav všechno. Psík jdu, psík. Já jsem neviděl, sorry. Je tam. Pozor, je tam. Pošu. Poposí, jak tam pošu. Ještě jeden. Ne. 103, no, nice, dobrý. Teda zpátky, či ne? Jo, jde vlastně, jo. Tak jo. O, ještě. Tam skáče, že? Pěkný game sense. Ještě Cčko. Tak tohle si betrou, tak se pochčiju. Jardo, můžeš. Let's go, Reina, let's go. Yes. Kde mi orb? Nebo Loty, vem si orb. Počkej, flash. Pojďte. Loty, vem si orb. Čokluju. Jardo je prostě debil. Pojďte, smoky, jedem, bomby. Pacha dveře. Ješu. Počkej, počkej, Jarejno, počkej. Nevidím. Tady je Oman. Jo. Tady jde. Tady. Nevidím. Jo. Já si... Počkej, on není někdo zadá, aha. One enemy remaining. Bomb will heaven. Už není. Chci, že to máme psát, Ezo? I have also my Discord server. You can see there when I'm going live on Twitch, or you can type me there and we can play together sometime. Links for Discord or Twitch are down below in the description of the video. Enjoy the rest of the video. Jo. Přijdu, ne? Tyjo, to je nějak potichu. Co to bude za audio? Já mám hodit na hlas sluchátka. Ej, tak... Oops. Oba dva. Já o zvyku, asi. Jo, však jo. Jo, to byl náš vyrva. Schody, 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 schody. Dostala hit. Pinda. Nasej tu ještě jo, furt. A má hit. Jedna
ten yellow a jeden side. Neon yellow, no. Ne, yellow. yellow jeden. Na schody. Jste mi dostala hit? Vážně? Heaven. Mike? Jo. Ne! Lurkující jetka, div. Jebe ti. No, tak co dělá ty vole ten zasraný gecko? Třeba ne. Použije, ne, jak Jarda. Ty vole, jaký? Vidíš, jak střílí ty darty, ne? Nechcu. Pičo, si kraučila tím ne. Ty vole. Side. Pěkná. Na port? Ne. Já jsem levej, já jsem se podíval. Já mu dal nožku! No jo, já jsem mu dal hlavu.